Show pokračuje. Tak pojď, kočičko. To bude super. Na úvod takovouhle jízdu s nám dal. Jo, skvělý. To úplně příšerně a zrovna. Šokující, brilantní. Odkloukávek naší soutěže. Ale dipy, neříkej. Soutěž je o tom, ne? Co nejvíce se přiblížit originálu. Do prčet. Show plná hvězd a zábavy. Teda Adam, já tě vidím prvýkrát v životě a nevím, jako jsem mohla to teda vlastně žít. Jo, a zadeček, jak vykupce. Tvoje tvář má známý hlas. V sobotu večer na Nově.